Na vydanou. Dělej, taťka to uklidí, pojď. Na kytí. Dělej. Na kytí. Tak pojď, dělej. Pojď ven. Nemůžu. Musíš se jít najíst, dělej. Ne. A proč nemůžeš? Nemůžu. A co děláš? Pracuju. A kam jedeš? Na Brno. Zavídej, máma. Co? Zavídej, máma. A co mám zavřít? To je to. A co to je? Lokinka. Dělej, běž se najíst, honem. Pojď si na papa. Nemůžu. Pojď. Ne, pana papa, nemůžu, jedu kodovkou. Zavídej, máma, kodovkou. Vylej, navídej kodovkou. Dělej, Jarušku, běž se napapat a potom pojď. Nemůžu napapat. Musíš se jít napapat. A čím jedeš? Kodovkou. No musí zatroubit, ale. Musím. Jo? No tak zatrubal. Je. Tak a už běž. Nabíjeze. Nemůžu. No musíš se jít najíst. Nemůžu. A proč nemůžeš? Nemůžu. A proč ne? Jedu. A kam, čím jedeš? Babičce Zakalovi. No, když tam nezařadil. Dej tam dvojku, aby se najíst. Nemůžu. Nemůžu. A proč nemůžeš? Futak pryč, jedu. Naboudám. Futak tady. Ne? Pojď, Jaroušku. Jarušku, pojď. Pojď, já to musí uklidit tady. Dělej, pojď. Hele. Nemůžu. Proč nemůžeš? Nemůžu, maminko. A proč nemůžeš? Nemůžu. A proč? Tak já jdu, honem, pojď, já tě vyndám, pojď. Nemůžu. No a co děláš? Jedu. A čím? Kodovkou. Zavídej, A máma. ještě mi řekni, kam jedeš Kam jednou. jedeš? Kodovkou. A kam? Na Brno. A co tam budeš dělat? Nevím, nevím. Ty komu jedeš? Babička Zakalovi. Na Brno. Babička není doma. Mama je. Pojď, tak Není. pojď, není doma, pojď. Nemůžu. Nemůže, a proč? Babička není doma. Nemůžu. Pojď. Za tátem. A kam? Já umím. Rovně. A jsi o mě, viď? Tak pojď, honem, pojď. Nemůžu. Pojď. Jedu. Zavídej, mámu, prsko. Tak ještě za truba půjdeš.